Takže čau, já jsem Šimi. Já jsem Jirka. A vítám vás u novýho videa a dneska jsme si pro vás připravili youtuberský speciál z Dubsmashu. Tak se na to můžeme jít rovnou vrhnout. Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa a omlouvám se za to, jak vypadám. Vím, že jsem taková jako rozevlátá. It's a prank! To v tvojí hlave myslí, len pozitivně, nebuď kyslý, je to v tvojí hlave myslí. Kločky, frčky, uniforma, čapka, k dokonalosti chybí jen kuchyňská chňapka. Kakao bez přesole, s přeselenou louku. Pane Bože, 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 go, how good size it go. Chci tušku, papír, dobrej beat, sluchátka mám na uších, připravenej na věci, co ostatní položí, píšu, píšu, nahrávám. 3, 2, 1, teď. Tam. Vítám. Kopíruj, a hlavně ty kopíruješ, ty kopíruj, a hlavně ty kopíruješ, kopíruj, a hlavně ty kopíruješ, ty kopíruj, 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 koga. Kde jsi YouTube, exploited. Ahoj, já jsem Karlička a jako fakt nejsem drbná. Pomalu se dozvídá, je země zasečen. Počujete, já jsem se dosral. Jdem na to. Doufáme, že se vám Dubsmash líbili. Brzo už budeme mít 400 odběratelů, takže nám můžete hodit odběr, aby jsme to měli co nejdřív. My se s vámi loučíme a čau.